Dobré ráno, dámy a pánové. Dneska vám ukážu tady tu díru z předchozího videa. Tak to je vlastně ta injektáž. To je ten vlastně přebytek, co chlapi odčerpávají. A dneska jsem ještě vykopal tady další, takže jsem to vlastně prodloužilo nějakých, nevím, 15 metrů. A to vlastně bude pod tou hrází jako taková stěna nepropustná. A jinak tohle je naplněný, já nevím, za 3 dny, takže vlastně jde vidět, že ten přebytek je docela velký a musí se furt někam dávat. Takže tady na té straně to mám pro dnešek hotové a teď se budu přesouvat tam na druhou stranu vlastně, kde dělají tu injektáž. A ta injektáž se musí do 3 dnů většinou překopat vlastně na tu požadovanou výšku, kde bude stát ta zítka. Takže to vám natočím a uvidíte. Tady máme takovou krásnou lavku přes řeku. Hlavně do ní nespadnout. No a tady vlastně posem to máme překopaný do nějakého metru a půl, až tady nějakých 40 metrů. Překopaný do metru a půl, vyházený vlastně, změřený, a pak se to takhle rozhrne a potom se tady vlastně bude kopat ten základ na tu zítku. A teď se ještě podíváme za killerama. No, to je ta vrtačka. A tady vlastně z toho vytíká ta emulze. A pak jde tam. Se do toho pustit. Takže hloubka by měla být nějaký 130, 140. Uvidíme, jestli tady vůbec někde něco bude. Asi víc vlevo, bych tak řekl. Thank you.
asi zainjektovaná krásně. No a tady, já nevím, jak to půjde vidět. Ono tady to totiž trošku svítí, ale tady to jde pěkně vidět, teď ta injektáž. A tohle vlastně jak za ty čtyři dny zatvrdne, tak je to potom beton, teď to ještě jde. Myslím, že dobrý. Vepředu jsme dělali jeden úsek, ten byl 4-5 dní a to nešlo už skoro urvat. Už se to normálně zubama jsme to škrkali a to bylo jenom nějakých 5 metrů. Pak už to bylo zase lepší, my jsme se blížili k půl. Vlastně dělá, aby se nemuselo používat kladivo, že je to tak, že je to rychlejší, takže vlastně to teďka zkoušíme, jestli to bude fungovat dobře a to vlastně uvidíme. Tady je dobrý, že je tady trošku víc místa, že to můžu dávat bokem, tam o nějakých 50 metrů vepředu jsme to museli dávat přímo do toho výkupu, takže to bylo takový horší, že to nešlo tak moc vidět, jak tady. No a vlastně čím víc se budeme blížit k těm kelerům, tak tím víc je to potom takový měkčí, pak to bude jak plastelína. Už to teďka začíná trošku. Je to pěkně. Tady je to dobrý. Slavné, všude natahané. Ono je důležité u toho trefit to plus minus 10 cm, protože když se to vlastně vybere víc teďka, tak by se potom mohlo stát, že by ta zítka nemusela být vlastně správně udělaná, že by ta voda se mohla protlačit mezi tím podklaďákem a tou emulzí. Takže pak jsou buď dvě varianty, dát víc podklaďáku, anebo to kopat přesně, ne? Tak jak se teď snažíme. A já si myslím, že to bude takhle dobrý. Musím zase tu hadici jim tady posouvat furt.
musím trošku tlačit víc doleva teď, když se podívám na tu jejich drážku. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down.